Toto je One Woman Show. Je to síce ďalej, ale za to horšou cestou. Je to tu. Práve ste si zapli úplne prvý diel nášho podcastu, ktorý bude o cestách, ktoré sa nedajú naplánovať. Hneď na úvod sa ospravedlňujeme za drobné technické nedostatky vo vizuále, ktoré sa nám nepodarilo ustrážiť, keďže kameraman bol zároveň aj hosťom, avšak na zvukovej kvalite sa to neodrazilo. Užite si teda rozhovor a tešíme sa na spoločnú jazdu týmto podcastovým svetom. Na svet sa pozerá najradšej cez objektív fotoaparátu. Aj napriek tomu, že fotí na svoj vysnívaný stredoformát, väčšina jeho fotiek čaká v šuflíku na ten správny moment. Málo kto o ňom vie, že absolvoval 3 maratóny a tiež polovičný Ironman. S lezením začínal v Tatrách, dnes je len 4. Čechom, ktorý stál na 2 najvyšších horách sveta. Taktiež je druhou polovicou aktuálne najrýchlejšieho páru na svete v absolvovaní Seven Summits. Väčšina ľudí ho považuje len za muža v pozadí. Ja mám však za to, že bez neho by veľa vecí, ktoré sú dnes v popredí, vôbec neboli. Historicky môjim prvým hosťom vo One Woman Show je podľa mňa jej spoluautor, môj najlepší kamarát, môj partner, manžel, majiteľ môjho psa aj mačky, parťák na lane, spolubývajúci a neviem čo všetko dokopy, človek, s ktorým trávim 24/7, Honza Poláček, ahoj. Ahoj, to bolo moc pekné. Jenom pusu. Husté. No, tak máme zase... podcast. Áno, a máme zase úplne šialené prípravy. No. Akože ja som vôbec nečakala, že to bude až takto náročné. Tie prípravy. Lebo ako sadnúť si sem a porozprávať sa, to je už najmenej. Hej. Ja si myslím, že áno. No, ako pro mňa už asi áno, čo sme tu absolvovali my teraz, ale ty si ma včera upozornil na jednu veľmi peknú vec, že... Čo si povedal? Ať sa dneska na tebe, nebo na mne nenaštveš, až sa pohádame. Áno, povedal si, že áno, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa určite pohádame, takže vítaj teda v tomto aute, kde asi budeme spolu tráviť veľa času, čo už aj tak trávime. Prečo si to nepredlžiť? My máme radi utrpenie, to sice dál, za to horší cestou. Počúvaj, aké sú tvoje očakávania od tohto podcastu? Alebo čo vlastne môže podľa teba ten posluchač očakávať? Fúha. Já si myslím, že my máme takovou schopnost vymýšlet spoustu úchylností. A tak nějak se nám daří se obklopovat hodně podobnými typy lidí. A takže já se vždycky bojím jenom, co kdo vymyslí něco jiného a co z toho vznikne jakože pro nás. Mm-hmm. Jako častokrát ty to bereš jakože strašně velkou inspiraci a z toho mývam strach. Hej, mne sa páči, keď niekto povie, že niečo urobil, že aj toto je možné. Aha. Tak si poviem, tak aj toto je možné. No. Ale ja som si dnes uvedomila, že my ten názov One Woman Show máme už strašne dlho. Máme, no. Že nám to trvalo extrémne dlho vlastne, než sme si povedali, poďme do toho. No, ale tak všechno má svůj čas, to ti to říkám vždycky. Jako víme oba dva, že z těch... s tou trpělivostí na některé věci jsem jakože asi trpělivější, jakože to se týká toho, že věřím tomu, že ten proces nějak dopadne. Zároveň ty seš ta, která většinu věcí opravdu dokončí. Ale čo si budeme vravieť, tak podľa mňa sú prípravy tvoja extrémne silná stránka. To jo. Že toto, ako ty dokážeš dať veci dokopy a v extrémne krátkom čase, to ja nemám túto vlastnosť. To ne. To jsem systematičtější. V tomto směru, jakože systematičtější, to se týče jako některých věcech zjednodušování si věcí, ty seš prostě mnohem větší pankáč, jakože. To si pamatuju, pozdravujeme Rastě Šrobu, to sú ti 2 pankáči, to sme my, no. Ja som na to povedala, my teda určite nie sme pankáči. Ale sme. Ako je pravda, že ty asi premýšľaš nad vecami úplne inak. Jo. Že keď si zoberiem, že ja som si svoju prvú garnížu v pražskom byte pritlkla podľa mňa, že topánkou a klincom, tak ty by si našiel asi 6 návodov,
Jo. A našiel najlepšiu garnížu a najlepší klinec a najlepšiu vrtačku, teda najlepší šrob. A tak jako, no, jo, je to pravda. Jako, já bych šel, my jsme se o tom bavili, ale jakože, když jsme chystali ten podcast, tak jsme docela dost řešili, nebo já jsem řešil teda dost jakože těch technických věcí, jak by co by. A ty si říkala, ty v podstatě vůbec nemáš jakoby radost z toho, že ti dorazila prostě nějaký ten komponent, že ti přišly nové světla. A já jsem říkal, ale já z toho mám tu radost. Ale já si to nechávám jakože, to stejně tak jako ten talíř, někteří lidi jakože na začátku sní to nejlepší a někteří sní to nejlepší až na konec. Ale podľa mňa v tých prípravách bolo dosť zásadné to, že ty si riešil vizuál toho podcastu viacej ako možno, že ten zvuk. Zároveň teda napríklad náš priateľ Vilo Bendík je absolútny zvukový úchyl. Ano. A ten ti povie, že ten vizuál nie je vôbec podstatný. A napríklad pre mňa vizuál podcastov nie je podstatný, pretože ja sa na podcasty nepozerám, ja len počúvam. Dobře. Já jsem asi možná ta skupina 2 zase. My jsme úplně totálně komplementární v tomhle, jakože ty počúvaš, já se koukám. Zároveň to možno bude súvisieť asi vlastne s tvojim backgroundom, že ty si fotograf, takže tá vizuálna stránka logicky pre teba musí byť podstatná. No je, no. Já jsem vlastně zvědavý, jak to vlastně vůbec bude vypadat. Jako momentálně zase, co si budeme povídat. My jsme dneska jako nějakým způsobem řešili jako hodně punkově to, že auto jsme si nachystali tak nějak jakože mimo těk a dneska teď tomu prostě je to takové trochu punkové, no to je nějaký backstage tomu možná uděláme potom, jakože aby bylo vidět, jakože jak to vypadá, ale... A tak akože nesedíme tu na zemi a nič také, akože všetko je tak, ako má byť, tak ja budem veľmi rada, keď sa tento podcast bude uberať aj tým smerom, že sa viacej budeme rozprávať spolu na kameru. Aha. Pretože tých zážitkov máme neskutočne veľa a nemali sme príležitosť ich niekde porozprávať vlastne tak, ako by sme chceli, lebo väčšinou sme závislí od tých otázok, čo nám niekto položí. Ja si v duchu častokrát poviem, toto už som počula veľakrát, toto už mi niekto veľakrát položil a budem veľmi rada, keď budeme môcť spoločne si takto častejšie sadnúť a pokecať a dať to ľuďom tak nejak, ako sme to zažili my, ako to vnímame my a hlavne tvoj pohľad na veci je úžasný. No, jako, mě tak trochu znervozňuje tady Krampon, jakože jo. On se momentálně dobývá pod kameru a já tak trošku nevím, co s tím uděláme, takže kdybych vypadal, že mi odchází myšlenka, tak ne, tak jenom sleduju tam panáčka a ještě tady je naše harness, jakože. Ale odchádzanie myšlenok, to je taká tvoja celkom veľká súčasť. Áno, viem. Honzi, ako je to s tým mužom v pozadí? Je to tvoja dobrovoľná úloha, alebo ako sa to stalo? Já se vždycky strašně směju ještě další věci, že mezi námi dvěma je to tak, že ty seš ten extrémní introvert a já jsem ten extrémní extrovert. A každý, kdo nás zná tak nějak jakože live, tak ví, že já se fakt dám do řeči s kýmkoliv, kdykoliv, o čemkoliv, jakkoliv a jako máme to přesně naopak, jakože tak jak vlastně v tom virtuálním nebo v tom online působíme naopak, že já jsem ten, se kterým se je těžké navázat ten kontakt, tak v podstatě já jsem teda kontaktní osoba a zároveň ten štít k tomu, aby si ty měla jakoby to svojí záchranu síť nebo to safe place, tak to jsem pro tebe většinou já, to víme. A je to hodně vlastně přitažené za vlasy, že teďko v tom online si každý myslí, jakože jak ty seš prostě kontaktní, ale zároveň... Že je to opačne. Úplne. Je to zaujímavé, ja som určite bola vychovávaná skôr ako ten introvert a musím to hľadať, že kde je tá naozajstná časť mňa. Počkej, ty si byla vychovávaná jako extrovert, ale zároveň jsi introvert. Ano, opačne, ale vy to máte s mamkou úplně stejné, jako vy jste jeden hod, druhý Čehy, jako prostě vy jste obě dvě... Ale ty jsi extrémní extrovert. No a to mám zase jako moje mamka, jako. Jo, my jsme oba dva v tomto směru, jakože tak když něco potřebuješ vyřešit, tak víš, že nebo tak vyšlo, že automaticky mě jako telefony nezvedáš, protože
Jako se stydíš, akože s niekým cizím A mluviť. mňa napríklad úplne prekvapuje, že ty si schopný zdvihnúť telefón a len tak niekomu zavolať, že si s ním chceš pokecať. No. To je fascinujúca vec pre mňa. To, ako sa toto deje v živote. Ale tak jako utlumila to ve mně hodně, jako v podstatě po těch 8 letech vedle sebe už nejsem tak jako, já jsem jakože strávil vlastně do té doby jakože hodně času na telefonu a možná jsem byl pro některé lidi jakože úplně peklo, ale blokovať, Honza, hej, blokovať. No, ale stejně to tam mám, jakože stejně jakože zvednu kdykoliv telefon a jen tak si chci pokecat jenom, jako se prostě kdo má. To ty jakože moc nemáš, no. Počuj, Honzi, ja keď by som vôbec nikdy o tebe nepočula, nevedela som, kto si, ktorú časť tvojho životného príbehu by som mala poznať, aby som to pochopila? Ježišmarja. Já asi nemám žádný výsek. Jakože kdybych chtěl říct, jakože tohle to bylo, jako každá ta zkušenost, co ze života mám, mě formovala. Já jsem strašně vděčný za to, že jsem měl možnost, nebo že jsem se rozhodl nějakým způsobem ve své 20 cirka vycestovat. To bylo vlastně rok 2004, my jsme vstoupili do Evropské unie, zaplať pánbůh za to. A já jsem strašně chtěl cestovat a já jsem prostě takový opravdu ten typický český Honza, který šel do světa na zkušenou a já jsem za to strašně vděčný, že jsem se nějak jako, že jsem se nakopnul a že jsem vyrazil a že jsem si všechno zařídil sám a že jsem si to všechny ty svoje nezdary a i zdary, že mám v podstatě sám za sebe, no. Takže ať už se budeme bavit o tom, že když jsem byl na Gimplu, kdy jsem byl lektor aerobiku, to je tvoje oblíbená. To si vyťahol sám, dobrovoľne ty tieto veci. Ale mi to nevadí. Dobre, popíš nám tie legíny a tak. Ako veľmi úplne boli. Legíny jsem většinou nemýval, jako ne, jako legíny legíny přišly až běžecké, jakože. Aha. A jakože na aerobiku já jsem nenosil, jakože legíny, no jako to ještě bylo jakože období takového, jakože, ne. Ale v podstatě, jako mě strašně třeba potom, jakože historicky si vezmu, že to byl brutální výstup z komfortní zóny, nebo jeden z takových těch prvních jakože obrovských jakože vystoupení, kdy já jsem tehdy neslyšel hudbu, já jsem byl úplně mimo ní. Na začátku to bylo úplně prostě jakože hodně demotivující a hodněkrát jsem dostal jakoby na prdel ale nevzdal jsem to. Premýšľam, že čo mladého 20-ročného muža motivuje ísť teda lektorovať aerobík. Já jsem začínal v 15 s aerobíkem, takže od 15 jako ve 20 už, já myslím, že v 18 jsem si dělal, jakože jsem měl jako lektorskou školu. Ty ano, to už je hodně pravěk. A potom ve 20 jsem šel vlastně do světa, takže jsem vlastně přerušil na výšce ekonomku v Ostravě. A rozhodl jsem se, že půjdu na výšku v Anglii, a takže jsem o 2 roky později už studoval na výšce v Anglii. Vieš čo, ale mne sa na tomto veľmi páči to, že ako vždy je taký ten môj štandardný príbeh, že teda ako vieš ospravedlniť z telocviku a až potom k ultramaratónom a tak jednoducho ty to máš z hodiny aerobiku až na K2. No a počkej, já před aerobikem jsem hrál házenou. Takže já jsem šel házené, jako když jsem byl brankář, takže otloukánek, tak jsem šel na aerobik. A z aerobiku jsem přešel do Anglie, tam jsem tak nějak se na chvilku opustil, bych řekl, sportovně jsem nesportoval. A potom jsem začal plavat, pak jsem se rozhodl, že začnu běhat. Pak jsem furt toužil po triatlonu, ten taky se někdy udal. No a čo tvoje začiatky v horách? To sa stalo kde, prečo a kedy? Já jsem byl poprvé v horách v Tatrách. A myslím si, že to byl rok 97. A tak to sme všetci boli akože nejak v Tatrách v detstve. To jo, ale... Ale myslím už akože tak vážnejšie, že už si potreboval k tomu napríklad aj lano, alebo niečo také ako trošku serióznejšie, alebo to, neviem, možno, že to bolo free solo, hej, ak si išiel sám, tak asi to lano nebolo až tak treba. Tak typický Čech v Tatrách. Takže... Igelitka, sandály. No tak samozřejmě, to určitě najdu nějaké fotky, ne? Ty brďo, já si myslím, že jsem tak nějak jakože začal
ani nevím, co byl vlastně impuls. Protože jsem si říkal, že bych něco chtěl zkusit nového. Jakože na výšce jsem chodil na stěnu nebo něco takhle jsem zkoušel, ale že do hor si myslím, že tak někde rok 2015, 16 si myslím, že jsem tak nějak začínal. Už byl v tom rozchod a myslím si, že jsem se potřeboval nějak najít, takže jsem začal chodit asi do hor. To som sa ťa chcela spýtať, že čo hľadá vlastne teda bývalý partyman v horách. I keď zase na tých horských chatách ako môžu byť celkom slušné party, ale to asi nesúviselo, či? Nebyl ten jakože ten primární důvod, proč bych chodil do hor, abych šel na party. Ale zase, ty nie si bývalý partyman. Ty si stále strašný partyman. Jo, jako já jsem party manažer vždycky, to je pravda, že já miluju bary. A teda jako v kontextu, jako že já miluju koktejly a to jako to je moje. Ale... Takže čo hľadá v tých horách partyman? Partyman nehledal, takhle, já už v té době už jsem fotil dobrých skoro 10 let a tak nějak jsem se vracel více k tomu sobě, k těm kořenům, zajímalo mě víc ta příroda, užíval jsem si prostě výstupy, jakože tak nějak poznával jsem sebe, no, víc. Ja som si dala tú prácu, že som si preskrolovala tvoj Instagram, vieš, také tie historické veci. Víš, co je první fotka? Našla si to? No, našla, ale to si nechám potom až, podľa mňa až úplne do toho bonusu, ale mňa fascinovalo to, že som zistila, že ty si rád ráno vstával, alebo neviem, či rád, a ty si vstával, lebo ty si, alebo možno, že to bolo len pre sociálne siete. Ne, ale bolo tam, do Tater ráno. Áno, že si vstal na vlák o 1:00, potom si cestoval z Ostravy do Tatier, vyliezol si na nejaký štít a o 2:00 už si bol zase naspäť v Ostrave a ja, počkaj, toto nemôže byť Instagram môjho muža. No, jako opravdu, víš co, bylo to období, kdy asi se mi, nebo vlastně se mnou nikdo ne, že by nechtěl, ale prostě nějak jsem neměl nějakého vyložení jakoby parťáka, který jakože by sedl se mnou jakoby do toho auta a já jsem tehdy asi byl trochu rozesportovaný a byl jsem celkem jakože docela rychlý. Dneska tak nejsem asi, tak a byl jsem i namotivovaný. V presunoch určitě si byl rychlý. Takže jsem teda vždycky jako ráno, jako jsem prostě sedl na ten noční vlak, který přijel do Popradu v 5 ráno a sedl jsem na první tašku a pak jsem vyrazil, no. Ja len aby som to dala do kontrastu, tak ja keď ti poviem, že ideme na ski Alpy o 8 ráno, tak poviem, že tak skoro. No. Tak jako je to jiné, no, už jsem trochu asi, v některých okamžicích jsem asi spohodlněl, ale zároveň jakože, když o něco jde, tak si nemyslím, že mám ten problém prostě vstát a říct jakože OK, here we go, jdeme. Ale ja nemôžem povedať, že by som napríklad nejak vyložene milovala to, keď mám vstávať do takej tej strašne mrazivej noci, než vyjde to slnko a šlapať niekde tým ľadovcom. Ja to vyložene nemám rada. Ja už potom mám rada ten moment toho prvého slnka, ale obvykle mi strašná zima, takže vlastne asi to tiež nemám rada, ale asi to trochu menej ofrflem ako týto skore ráno na horách. Já si nemyslím, že to až tak ofrflem. Ja si myslím, že ty mě furt vykresluješ, že to ofrflem, jako že to skore ráno ne. Já prostě, ty se mě zeptáš, jak mi je, řeknu, a to je jako, ale já nemám obecně rád vstávání, no. Ale nemám to dať do akého kontrastu. Vieš, že nepoznám toľko ľudí ráno ako teba tak dôverne, takže možno, že aj viacero ľudí je takých. A určitě jsou, jakože tak jako smesově a skřívaní, no tak ty jsi prostě jasný skříván, jako v 9 večer už s tebou není řeč, takže jako, hele, na tom to nejvtipnější, že je 9 večer aktuálně, že? Ano. Potom sa na ten rozhovor pozriem a poviem, no tak to ani náhodou, ja som tam úplne oťapená ešte raz. Ne, vypadáš dobře. Ďakujem. Pre tých, čo počúvajú a chýba im tá vizuálna táto, tak to môžeš opísať. Možná je krásna, stále. No, pri tom scrollovaní som našla, 13. november 2019, že sme boli spolu 2 roky a 16 dní. Zaujalo ma, ako si nás popísal.
ona eterická duše a pedantne cílevědomý snílek zároveň. Já bohem a pragmatický prokrastinátor tvoříme puzzle, které dost pevně drží. A teraz strih je rok 2026 a nic sa nezmenilo. To je pravda. A to som si vravela, že aký ľudský posun sme urobili. A nic sa nezmenilo. No, a tak to je to DNA. To je fantastické, nie? Že vlastně jsem překvapený, že jsem dokázal takovou větu sestrojit bez toho, že bych jako si ní, nevím. Jak. Ale ty si pomerne málo aktívny na sociálnych sieťach. To je pravda. A na druhou stranu pomerne veľa. Lebo ako ty mi vieš naposielať kopec reelsok, z ktorých si z 10 pozriem jedno. No. Ten dôvod je aký? Že nepostuješ napríklad práve tie fantastické fotky, ktoré máš, pretože ja naozaj... My se o tom bavíme častokrát, jako řekněme to na rovinu. A vždycky se o tom... já nevím, jestli... já vždycky furt čekám na něco to úplně to perfektní, jakože až s tím budu jako já spokojený. Ono v podstatě, já jsem to měl vždycky. Já když jsem začínal fotit, tak já jsem snad první 3-4 roky fotil jenom sám pro sebe a každý už jako, hele, co ti za to dám? A říkám, já se ještě na to necítím, že bych si za to chtěl něco říct. Já prostě čekám na tu bombu, jako já čekám na ten Everest, že přijdu a normálně vystoupím, vylezu na Everest. Já mám pocit, že ani na tom Evereste nebylo dostatočně dost dobrých fotiek. No nebylo, no. Potom ta koruna zeme, no taká nuda, hej, nič zaujímavé sa tam nedalo vyfotiť. Ale ne, keď sám, jako, čo už len by si fotil na Antarktide, že? Mám skvělé fotky, jako, já fakt, když to teďkom řeknu, no, tak dobře, já půjdu dát vytisknout, doktore kamery, co dám. Já opravdu vytisknu ty fotky a dám je do oběhu, no. Asi uděláme. Ale akože nefixovala by som sa na túto informáciu, hej, lebo párkrát som ju už počula. Ja tým prekvapím. Prekvapím. Určite ma to poteší veľmi. Ja som premýšľala, že ktorým smerom by sme sa mohli ubrať, pretože chcela som, aby si sa trošku predstavil, čo sa snáď podarilo, ale zároveň my toho máme spolu zažitého a odžitého toľko, že keby tu sedíme celú noc teraz, keby tu sedíme 10 hodín, tak aj tak by sme to nestihli obsiahnuť a bola by to nuda. Ale keďže takto asi nerobíme rozhovor spolu naposledy, čo dúfam, ak sa nám nenahrá zvuk a obraz, tak možno, že naposledy, hej. Ale... Nahráva si. Ale vravala som si, že možno, že začneme Everestom. Dobře. Pretože podľa mňa to bola taká... Ja som tam bol taký. Áno, zlomová vec a ja milujem tú otázku jednej pani. Tu sa končí časť rozhovoru, ktorá je voľne dostupná pre všetkých. Plnú verziu nájdete exkluzívne na našom Hero Hero aj Patreone. Budeme radi, ak sa k nám pridáte. Chceme totiž vytvoriť komunitu ľudí, ktorí nehľadajú skratky, ale zaujíma ich cesta, aj keď je dlhšia a niekedy horšou trasou. Veríme, že tieto rozhovory budú pre vás rovnako silnou studnicou inšpirácie, ako sú pre nás. Sme ešte len na začiatku, ale už teraz vieme, že tento priestor má potenciál chytiť za srdce rovnako ako naše dobrodružstvá.